Jeremy, rozjeď to. Jedem ještě jednou. Ty pičo. To je moc. Kam se sejde posilka ta tady? Ty pičo. Kam se jde budu už? Ale pičo. Ty máš ty go? Já jo, ne. No tak pojď blíž. Takže oba za sebou. Nebo na sobě. Tak ještě nohy. Dobrý, už nahrává. Takže pan Máchal jde na skok. Sem. Jedu! Pojď! Vejku. Hop. Počkej. Na Texman, fakt si. Tak ne. Smále, hej! No jo, počkej. Já jdu pro foťák takhle se nahoru. Já půjdu natáčet tady z čora. Sejď dolů. Vypni to a sejď dolů. No jasně. Vypni se. To je fakt ten smích. Dobrý. Není tam voda.